Toulky českou minulostí. Dobrý den. Ivana Valešová. František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý vás vítají na 282. schůzce připravené na motivy knihy Petra Hory Hořejše. Na toulkách českou minulostí jsme dorazili právě do prostřed doby Jagelonské. V Českém rozlase Brno tento seriál režíruje Jaromír Ostrý, Léta páně 14.90. v pondělí po svatém Ambroži zemřel ve Vídni uherský král Matyáš, který se odedávna všemožně snažil o to, aby královal v Čechách. Připravoval zradu králi Vladislavovi za pomoci některých pražských zemanů a také s pomocí knížete Hinka Spoděbrat, syna krále Jiřího slavné paměti. Ten navedl některé pražské měšťany, protože usiloval o to, aby se Matyáš stal českým králem, aby k sobě zvali na hostiny další a přitom, aby je také přemlouvali. A dávali jim za to peníze a kapry. No, Hinkovi spoděbrat ta kapří korupce nakonec nějak nevyšla. Skončilo to na šibenici. Nikoli pro syna někdejšího krále Jiřího, ale pro jeho služebníky. Když se král Vladislav dozvěděl o Matyášově smrti, dal mu všude po Praze vyzvánět. Téhož roku český král, který byl uherskými pány zvolen králem uherským, schromáždil silné vojsko a vtrhl do uherské země. V Uhrách byl pak korunován na krále Uherského podle dohody, kterou měl s králem Matyášem. K tomu se ještě dostaneme. Mimochodem, jak dlouho trvala Vladislavova vláda? U nás? 45 let. Tak to byl hotový rekordman v setrvání na trůně. Řečeno sportovní terminologií, skončil na bronzovém místě. Zlatou medaili ve výdrži by získal císař František Josef I. Výkonem 68 let. Na druhém stupínku se umístil Leopold I. Ten vládl 48 let. Z hlediska odpracovaných let bychom mohli v tom králi dobře a ne Vladislavu Jagelonském spatřovat panovníka z nejzasloužilejších. Mohli, ale to bychom asi měřili špatným metrem. Jak to? Co pak délka politického působení bývá přímo úměrná kvalitám státníka a jeho díla? No, to opravdu nemusí být pravidlem. Osud mu dopřál času dost. Přesto se Vladislav do historie žádnými opravdu výraznými skutky nezapsal. Už jsme na to narazili. Byl takový no, šedivý. A co navenek který ve vztahu k cizině? Taky nic moc. České království, jako by se mezi ostatními evropskými mocnostmi, ztrácelo. Zanikl hlas jeho panovníka. Sama existence koruny české upadla v pochybnost. Po dočasném odtržení Moravy a vedlejších zemí panovala po několik desetiletí právní nejistota. Právní nejistota je ostatně v českých dějinách pojem vyskytující se poměrně zhusta. Tedy Vládla právní nejistota, komu vlastně markrabství Moravské, Slezsko a obě Lužice patří. Jestli uhrům nebo českému státu. Přesně tak. Všecko však jenom černé, ale ani tmavě šedé nebylo. Ne? Nebylo. Každé dobré zprávy je nám na toulkách českou minulostí třeba jako soli nuže. Jak joňská doba přinesla zemi rozvoj a prospěch. Časy Vladislavovi a po něm Ludvíkovi představovali hodně dlouhou etapu něčeho, co tato země několik desítek let nezažila. Klid a mír. Ten rušili jenom občasné domácí rozbroje místních rozměrů nebo pohraniční šarvátky. Oproti dřívějšku prkotiny. Národ celkem prosperoval. S výjimkou neúrod, morových ran nebo jiných mimořádných situací se žilo poměrně levně. Zboží bylo dost, práce taky. Dějiny národa českého v době této zjinačili značně tvářnost svou. Již smlouvy s Matyášem pojistili Čechům pokoji od nepřátel zahraničních. Výsledky sněmu Kutnohorského zjednali jim i uvnitř mír a svornost. Od té doby, ačkoliv učenci neustali v polemice nikdy mezi vyznavači církví pod jednou a pod obojí, nevyskytlo se více krutého boje a záští. Jen nových sekt se zjevilo víc, zvláště jednoty bratří českých. Jednota bratří českých, kdy pak vlastně vznikla? V roce 1457. Narodila se na principech Petra Chelčického. Na principech neodpírání zlu, přísné až strohé vnitřní kázní osobnosti, naprosté a dobrovolné chudobě, biblické prostotě života. První generace českých bratří odmítala mezi své stoupence vpouštět i vzdělance. Důvod? Ve vzdělanosti, vědění a taky v majetku viděli bratří hříšnou světskou marnivost. Tento postoj se ale v další generaci začal měnit. Jednak do bratrských pospolitostí pronikal městský živel, k církvi se hlásili relativně bohatí řemeslníci, ve směs lidé dosavadním vývojem kališnictví rozčarovaní. Jednak persekvovaná jednota mohla existovat jenom díky tomu, že nad ní drželi ochranou ruku někteří bohatí páni. Ku příkladu páni krajířové z krajku a kostkové z postupic. Měli k tomu důvod? Ovšem, že ano. Pokorní a pracovití poddaní, co víc si může každá vrchnost přát. Což platí do dneška. Prosím? Tato poznámka sem vlastně nepatří. Bratřím nakonec došlo, že ani majetek, ani vzdělání nejsou ku podivu překážkou na cestě k poznání pravého boha. Na synodě bratrských kněží, ta se konala v Brandýse nad Orlici roku 1490. se ustoupilo od zásad dobrovolného i pasivního vzdoru vůči světské moci. Bratři nyní mohli vykonávat úřady, stávat se rychtáři a konšeli. Do řad jednoty měli nadále přístup i šlechtici a bohatí měšťané. Nejjasnější králi, pane náš milostivý. Takto začínal jeden z prosebných bratrských listů králi Vladislavovi. Co se dotýče poslušenství a poddání mocím povýšeným, od Boha zřízeným, v tom se podle zprávy prvotních svatých míníme míti lidem v úřadech postavených pokorně jsou se poddáni, žádného nehanějíce, ani rouhajíce komu, ani se sváříce a křikujíce, ale královskou milost v poctivosti majíce i jiné povýšené lidi, za ně se také k pánu Bohu modlíce, abychom pod nimi tichý a pokojný život vedouce tím lépe v poslušenství božím ostříhali formulace sice dost krkolomná, ale jinak v těch slovech není nic proti ničemu. A tak hotoví jsme pánům svým i poplatky a roboty, v čemž kdo kde sedí, zastávati a ve všech věcech, v nichž bychom mohli svědomí dobré zachovati před pánem Bohem, chceme jich poslušní býti. Čím dál, tím líp. Proto vaši milost pokorně prosíme, abyste se k nám neráčila míti jako k nějakým nepřátelům svým, ale jako k těm, kteří vaší milosti přejí i žádají všeho dobrého pod panováním milosti vaší se všemi lidmi pokoj zachovávajíce. Mohla si jeho milost přát víc? Ač kněží praví na nás, že bychom různici nějakou v lidu činili, toho se s pilností vystříháme, poněvadž v jednu tu svou nižádného bezděky netěhneme. To jest nelákáme. Ani toho, kdo k nám přistoupí, mocí, jakou držíme, než komuž se líbí, ten, když chce, od nás odstoupí. Prostě, že nikoho násilím nedrží. Ano, ani otec vlastního dítěte svého k tomu nenutí, ani muž manželky své, než každému jest na svobodě dáno podle oné řeči pána Ježíše Krista. Kdo chce za mnou jíti, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mne. A kněží také plnou svobodu mají lidi před námi vystříhati, jakož to i činí, dobře vědouce, že s námi množství lidí nebude, poněvadž cesta naše v potupení jest, v pohanění i v úzkosti. Předpokládám, že nad takovýmto dopisem se Vladislavovo srdce ustrnulo. Inu, ustrnulo. Tak ustrnulo nebo neustrnulo? Nějak se to vezme. V boru dal Vladislav upálit šest bratří, na mnoha panstvích byly členové jednoty žalářování. Po sněmu Kutnohorském konal se roku 1485 se však přece jenom leccos změnilo k lepšímu. Ze spuchřelé půdy vykvetl konečně kvítek novověké osvěty, snášenlivosti a lásky křesťanské. Tak to skoro až poeticky zaznamenává František Palacký fakt, že co se náboženské snášenlivosti dotýká, dostali naši předkové aspoň částečně rozum. Vynesena byla zásada státoprávně uznaná, že každý člověk má i může hledat i spasení duše své tam, kam ho vede vlastní víra a svědomí jinému v tom nic nepřekážeje, aniž její proto haníce a neputiskuje. Zásadu tu vyslovil s něm několikráté bezpochybování a obmezování všelikého. Obě strany netoliko, že sami mají i úplné rovnoprávnosti, ale dopřátí ji také svým poddaným, z nichž ani pod obojí od římských, ani římští od pod obojích pánů svých neměli trpěti příkoří, překážky a újmy žádné. Kazatelé měli omezovati se nahlásání slova božího a horliti jen proti hříchům, nikoli proti jinověrcům, aniž těchto nutkati jakkoliv tajně nebo zjevně. Kdokoliv se proti tomu proviní, má považován býti jako rušitel obecného dobrého, svornosti a pokoje, jako sprotivilec krále, pána svého, obce, království českého. Smlouvata trvejí 31 rok, od té doby pořád zběhlých. A byl klid. Klid, sice relativní, ale zaplať pánbu. Dlouhý mír ovlivnil příznivě nejen výrobu, ale i obchod. Vzrostla vnitrostátní i mezinárodní směna zboží. Na zemských stezkách se zase objevili cizí kupci. Nejspíš zjistili, že je u nás nejenom někdo neokrade, ale že taky mohou výhodně prodat. Deset let po usmíření katolíků z Kališníky, tedy v roce 1495, dostal export a import zelenou. Tradiční styky, kdysi přerušené, obnovili hlavně norimberčané. Co k nám dováželi? Módní zboží. Jako například luxusní textílie, široký sortiment kramářského zboží a taky koření. Dařilo se i českému vývozu směřujícímu na linec. Na zahraničních trzích se uplatňovaly výrobky soukenické jihlavy. Také naše obilí. A rovněž ryby. Žádány byly české nože. Jakož i šlojíře, roušky a jiné propriety. Když si k tomu všemu připočteme rozvoj řemesel, různé technologické inovace, v hutnictví, sklářství, knihtisku, výrobě papíru, plus velký rozmach podnikatelského úsilí šlechty, hlavně v rybníkářství, velkochovu ovcí, pivovarnictví, tak nám na místo nějakého hospodářského úpadku vyvstává před očima docela utěšená konjunktura. toho času vznikl v novém městě Pražském spor mezi měšťany a sladovníky o vaření piva, protože sladovníci bránili měšťanům v jejich právu vařit pivo a pálit z něho pálenku. Král se svými rádci rozhodl, aby právo vařit pivo měl každý měšťan, který k tomu má potřebné zařízení. Pálence se má říkat pálené pivo a ne pálené víno. Hmm, malichrný, sporné? Ano, zdánlivě směšný. Zdánlivě? Ve skutečnosti to byla náramně vážná patálie. O pivo? O monopol na vaření piva mezi podnikavým panstvem a královskými městy. Ve středověku se vařila piva hustá. Především černé pivo ječné. A jeho spotřeba byla už tenkrát velmi vysoká. Tak jako dnes? Pravděpodobně. Na hlavu ještě vyšší. Hmm, tak to je co říct, vzhledem k tomu, že v současné spotřebě na hlavu bezkonkurenčně vedeme na celém světě. Pivní mok se považoval nejenom za nápoj, ale i za relativně levnou a sytou potravu. Tekutý chleba. Výroba piva se koncentrovala do královských měst. Právo várečné bylo jednou z hlavních hospodářských výsad každého měšťana. Také prodej a rozvoj piva monopolně ovládala města. Dodávala i slad. A veškerá pivovarnická činnost byla chráněna řadou výsad. Což bylo právo várečné, mílové a ještě další. Jinde než ve městech se pivo bařit nemohlo? Mohlo, ale výhradně pro vlastní spotřebu. Tedy nikoli na výdělek. Přesně tak. Odborně vařené pivo bylo kvalitnější a tak v druhé polovině 15. století pronikly městské pivovary se svými pravidelnými dodávkami i do nejodlehlejších míst. Rentovalo se dělat pivo? Samozřejmě. Výnosy z prodeje piva byly hodné. Takže není divu, že i šlechta by se docela ráda na tom profitu podílela začala v podanských městech stavět výdělečné pivovary, v zápěti i šenky a hospody. Koncem 15. století byl někdejší monopol královských měst rozvrácen. No a všichni ti draví páni, kterým se zalíbilo podnikat, šli ještě dál. Kam? Začali svým poddaným zakazovat vařit pivo po domácku. Což bylo velmi ošklivé. A tak, jako je nutili, aby za poplatek nebo za díl obilí mleli v panských mlínech, požadovali teď, aby povinně kupovali a pili výhradně pivo z panských měst. Šlechta začala městům konkurovat i v jiných oborech. Například tím že na svých panstvích zaváděla soukenictví. A že se účastnila na dálkovém obchodu. A ještě, že investovala do hornictví a hutnictví. To všecko by se dalo jakž takž vydržet. Ale páni sáhli měšťanům na pivo. A bylo zlé. Náramně zlé. Pivo totiž začalo být pro šlechtické velkostatkáře druhým nejvýnosnějším artiklem. Tím nejlepším bylo obilí. V tehdejší době byla česká města velice zkracována na svých požitcích, protože páni a rytíři sami vaří pivo a prodávají je svým poddaným nedovolují brát pivo z měst a zakázali svým sedlákům prodávat obilí do měst, dokud se o něm sami u pánů nepřihlásí. A tak si mnozí urození páni, rytíři i zemané navykli obchodovat s obilím pro peníze a říkali, že to jejich erbům vůbec neškodí. Na sněmech bylo městům upíráno právo třetího hlasu a ani nebyla na sněmi zvána tak se šlechta snažila odstranit třetí hlas měst. Bránila také městům zapisovat do zemských desek svobodné statky, které zakoupili měšťané nebo obce, podávala na ně u zemského soudu všelijaké podivné žaloby a upírala jim práva, která mají města od králů a císařů, stejně jako páni, rytíři a zemané. A vním zdrojem příjmů bývala pro šlechtice odedávna renta. Dvakrát ročně na jaře a na podzim odevzdávali poddaní vrchnosti dohodnutý poplatek z výnosu propachtovaných polností. Tato hezká tradice se částečně uchovala do dneška. V současné době se výběrčí daní nejvíce radují v rozpuku v prvních jarních dní. Tehdy kvetou nejenom sněženky ale i daňová přiznání. Feudálové si ovšem přilepšovali ještě i jinak. Ono krýt rozmařilý způsob života a vnějškové efekty, považované za společensky žádoucí, tak to nebylo zrovna snadné. Ani tehdy, ani dnes. Boháči běžně tonuli v dluzí. Zastavovali svá zboží. Vydělávali si bojem v cizích službách. Obchodovali s dřevem. Prodávali ryby. Nicméně ten hlavní a trvalý přísun prostředků spočíval v grošících odsedláků. V druhé polovině 15. století však stále citelněji chyběly ruce, které by zoraly opuštěná pole. A zisk z renty rostoucí nároky panstva neuspokojoval. Protože objem příjmů se nezvyšoval dost rychle, někdy dokonce absolutně klesal. Rozpor byl o to očividnější, že feudálové zvětšovali své majetky. V době před Husické bylo u nás vlastně jediným velkým domíniem, panství Rožmberku na jihu Čech. Zatímco během dalších let se vytvořila další obrovská latifundia pánů z Poděbrat, Pernštejnů, Tovačovských z Cimburka a ještě jiných. Kdysi byl panský majetek rozkouskován na drobné nesouvislé dílce. Zatímco teď se nekonečnými přesuny, výměnami, výkupy a náhradami podařilo kdysi rozdrobená zboží víceméně zcelit v rozmanitě velké državy. Požívají se úplného pokoje vně i doma, mohli Čechové obrátiti všechnu sílu a snahy své k uměním míru a vzmáhající se rok co rok zámožnost lidů nejen svědčila o prospěchu orby, řemesel i obchodu, ale vedla také k novému pučení a květu na poli duchovním. Kterak to pučelo na poli duchovním. K tomu se zakrátko v toulkách vrátíme. Ale nyní bychom neměli zapomenout, že bujně to pučelo i na poli politickém. Oč šlo? O Moravu. Odtržení Moravy od království Českého nestalo se za našeho králování, ale my jsme se již v království roztržené uvázali. Tato slova napsal král Vladislav ve svém listu Moravským stavům. Pak, ačkoliv celá vůle a ten konečný úmysl náš byl jest, že bychom byli rádi to markrabství jiné země ke koruně zase připojili a v prvotní způsob uvedli, ale nemohouce toho z mnohých příčin učiniti, udělali jsme smlouvu s králem Matyášem slavné paměti, ne takovou, která by se nám dobře líbila, ale která nás v ten čas potkati mohla. Vždy jsme nahlíželi, že když se hlava zachová, také údové časem snáze k ní připojení budou. Poněvadž z dopuštění božího král Matyáš smrtí sešel jest, tehdy my, jakožto král Český, podle starodávného zřízení i podle dotčených smluv, jsme pánem dědičným té země moravské. A proto, pánové, preláti rytířstvo aniž města, ani koruně uherské, ani žádnému jinému v žádné závazky nevcházejte. My, jakožto pán dědičný, nejsme toho úmyslu, bychom je v cizí ruce dále poddati chtěli, ani zástavou, ani kterým jiným obyčejem, ale chceme přivést je k sobě, dáli Bůh, šťastně tak, aby odtržení takové potom nikdy se nepřiházelo. Zakrátko na to se Čechy spojili s Moravou a také se Slezskem a ještě obojími Lužicemi, jakož i z Uhry, do jednoho velkého státu. V jeho čele stál král, český král. Jenomže on na prvním místě své titulatúry uváděl slůvka Král Uherský. Toulky českou minulostí.